Zdravím solárníky. Dneska se podíváme na to, jestli půjde zachránit tady ta baterka. Jo, kdo viděl nějaký moje videa, tak jsem ji vyndával z BMW i3. Jo, je to baterka 12V, 300 A by měla mít kapacitu, 20 Ah dokáže dát, respektive ta 300 je startovací jakoby proud nebo největší zátěž, co dokáže dát najednou, a 20 Ah je kapacita. Jo. S tím, že tady ta baterka je z roku 2014, tady je to vidět, 45. týden 2014. Stejně jako to auto, vydržela tam poměrně dlouhou dobu. A ona teda se jevila chvíli po tom, co jsem jí z toho auta vyndal, ještě když byla nabitá, tak se jevila jako dobrá. Můj oblíbený měřáček, zdravím. A zjistil jsem, že zase tak dobrá není. Jo. Nechal jsem jí právě stát, čekal jsem, co z ní vyleze. A koukněte. Jsme na nějakých 6,5 V, jo, což je, nebo ani ne, což je prostě hrozně málo. Je jasný, že ta baterka prostě má nějaký problém, jo. Je to utěsněná AGMková nějaká, jestli se jmenuje vrla dokonce, jo, to znamená, že má nějaký ten předpouštěcí ventil. A já co mám vyzkoušeno s těmahle baterkami, oni jsou podobný, tyhletý konstrukce, třeba v nějakých těch UPSkových stanicích a podobně, jo, nebo v těchto těch zabezpečovačkách a tak, prostě jsou to takzvané staniční baterky, které mají být v úvozovkách bezúdržbový. A mně už se právě párkrát stalo, když jsem se k nějakým takovým baterkám dostal, že ty baterky dělaly přesně jako tohle, jo, prostě ztrácely napětí, byly jakože vadný a přitom ve finále stačilo tu baterku tady otevřít a dolej tam vodu, jo, protože oni vlastně jak jsou pořád nabíjený, a tak se z nich ta voda jakoby vypařuje, jo, prostě časem se vypaří, odpaří a jelikož jsou bezúdržbový, tak je nikdo nemůže dolejt, jo, respektive všichni jako si myslí, že ta voda se z nich nestratí, ale prostě časem se ztratí, jako tady to je super, jo, že ho vydržela 9 let skoro, takže to je paráda, ale ona by mohla ještě fungovat dál, nebo já si to aspoň myslím, takže dneska ji zkusíme otevřít, koukneme se do ní, jak to tam vypadá, ono je tam prostě takový, jako plstěný rouno, nebo ne plstěný, ale je tam takový rouno, který je právě nasáklý tou kyselinou sírovou s tou destilkou a podobně, jo, tím roztokem, který tam vevnitř je. A my zkusíme teda tam tu destilku dolejt, jestli nějakým způsobem to pomůže té baterce, protože s ním mám ještě nějaký plány a teď by se mi hodila právě na natáčení nějakého videa, co se konečně chystám venku. Jo, dneska svítí sluníčko, tak to zkusíme i venku. Uvidíme, jestli to bude vydoubnout, mělo by to jít, vždycky to šlo. Tady teda drží statečně, ale ono to povolí, dřív nebo později. Jo, v podstatě tohle jsou fakt jenom ucpávky a pod nimi by měla být, nebo aspoň to tak bývalo, pod nimi bude nějaký další, nejspíš vstup do té baterky, něco jako taková nálevka, jo, nebo prostě něco, čím se to tam bude moc dát nalít a tudy se tam dostaneme. Koukněte, už se nám to začíná hýbat. Je to teda, jamka moc se tomu fakt nechce, to utěsnění pořádně. Proto bezudržbový, jo, protože opravdu nechtějí, aby se v tom někdo hrabal. Je potřeba prodávat nový. Tak. Aha. Koukám, je vidět, že tady je to mokrý už, jo. To znamená, že je to trošku jiná konstrukce, než jsem čekal, což to asi vůbec nevadí. A zkusíme se teda podívat nějakým způsobem dovnitř, jestli tam bude vidět, ale asi ne. Já skočím pro baterku, posvítíme tam. Baterku mám tady, posvítíme dovnitř, ono tam takhle není vidět vůbec nic, ale už jsem se tam kouknul, ale je to přesně to, o čem jsem mluvil. Tak baterka teď zrovinka se jí nechce už. No, má nějaký špatný kontakt, holka. Řekněte, takhle to vypadá vevnitř té baterce, jo, jsou tam prostě vidět nějaký desky a to rouno. A ta baterka je totálně suchá, ale úplně, tam není nic v ní prostě. Jo, já nevím, jak moc to bude vidět na tom mobilu. Ale prostě ta voda, která by tam měla být, ty aktivní desky by měly být ponořený pod tím, nebo pod tou vodou, pod tou hladinou, tak ty jsou prostě totálně vysušený. A z tohohle důvodu vlastně ta baterka nějakým způsobem odešla. Jo, je to opravdu stejný, jako jsem povídal u většiny těchto akumulátorů. Prostě oni jsou bezúdržboví, ale jsou tak bezúdržboví, až prostě nakonec umřou
právě na to, že vyschnou a ta hladina té vody by měla být prostě nad těma deskama, není tam, jo, ono dokonce i ty baterky mají takhle, že jo, tady přepad, když se třeba pustí trošku vyšší napětí do nich, tak aby se mohly jako trošičku povařit v uvozovkách, aby nebouchly, tak tudy to jde ven. A přesně to je ten případ, kdy nakonec dopadnou takhle suchý. Já ji teda zkusím nějakým způsobem nalít, musím ale najít něco, čím to tam dostanu. Myslím si, že by byla ideální stříkačka, aby jsme to nepřelili. A za chvíličku jsem teda zpátky, jdu něco objevit. Teď jsem to schválně otevřel. Poslouchejte. Dobře je to slyšet. To má pod tlak. Jo, úplně to syčí, jak to nasává dovnitř. Proto ty špunty jdou taky tak blbě ven. Jo. Já ještě než jsem našel to, tak jsem si říkal, že to zkusím právě než všechny otevřít, kouknu se do nich. A krásně slyšet, jak to prostě syčí. Tam pod tím ventilem, jak to nasává dovnitř vzduch, jo. Takže ono to sice je utěsněný, ale ta voda se odsaď prostě, nebo ta vlhkost se odsaď dostane a právě proto to vyschne. Nic jdu pokračovat, já jsem vlastně právě nechtěl zatěžovat předtím. Tak, už jsem našel teda něco, co na to použiju, je to sice měřič na chladící kapalinu, jo, kolik do kolika má nemrzků, ale stříkačku jsem nenašel, někde ji tam mám, ale s tou garáží to mám fakt zlý. Takže jsem ho vypláhl, vyčistil, vypucoval. Jo, takže tam už žádná není a tím to teda budu dolejvat. Ale před chvilkou, jak jsem ještě dňoubal ty čudle, tak vlastně už se mi povedly všechny vyndat. Nějakým způsobem tady ten poslední, ten byl teda boj. Jo, tomu se nechtělo, lumpovi. Ale opravdu syčeli, jak jsem tam natáčel. Ježiška, mi utek, pojď. Syčeli jako blázen. To znamená, že prostě ta baterka taky, jo, ještě teď udělal. Tak si právě taky chtěl nasát. Jo, oni právě proto tam i drží ten podtlak. Je tam prostě drží na místě. Tak. Ten poslední, ten už teda venku byl. A já vám ještě teď chci ukázat, jak to vypadá právě vevnitř u všech těch. Jo. Věřím tomu, že úplně všechny ty články budou prostě suchý a bez té vody. Jo. Oni ty víčka jsou, já s tou baterkou předtím hejbal, že jo, takže tam určitě nějaký ten elektrolit do nějaký výšky je. Nicméně chtěl jsem opravdu ukázat, že tyhle ty baterky chudáci trpí na to, že prostě umřou na sucho, jo, koukám do nich, teď opravdu poprvé do těchto těch článků a je to to samé, co tam u toho, prostě sucho, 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 všechny ty články jsou totálně suchý a z toho důvodu ta baterka odešla, jo, věřím tomu, že když je doliju a normálně nabiju, takže bude fungovat, už se mi to právě podařilo několikrát, že ta baterka po tom nabití prostě držela napětí, klidně půl roku normálně, jo, takže běžně použitelná na nějakou fotovoltaiku nebo na nějaký třeba ten ohradník, hlídání koní a podobné věci. Jo, všechny tyhle ty věci jsou prostě použitelné. Koukněte, já jsem to trošku přitáhl, jak je tam vidět dovnitř. Prostě je to suchý, žádná ta voda tam není. A nevím, no ty výrobci to dělají, že aby prodali další, to je jasný. Tím je to jedno, hlavně, že mají biznis. Je to podobný jako u všech těch firm. To je stejně jako vám dělají auta, aby auta rezly. Jo, některé auta reznou méně, některé víc. A aby tam bylo vidět, tak se vám to snažím takhle co nejvíc ukázat prostě, jak je to úplně prostě vyschlý. Jo, a je samozřejmě, že to té baterce určitě nepřidá. No a pak se kolikrát divím, že ještě tak dlouho dokáže fungovat, jo. Tak, já teď teda to zkusím nějakým způsobem dolívat. Hodím ten telefon zase do držáku. A uvidíme, co to bude dělat.